Vítejte v aplikaci GRIS. Provedeme vás procesem podání dílčí zprávy o řešení standardního projektu. Poté, co z grantové agentury České republiky obdržíte informační e-mail s termínem odevzdání dílčí zprávy, přihlaste se do aplikace na adrese www.gris.cz. Přístupové údaje i práce v aplikaci zůstávají stejné jako při podávání návrhu projektu. Pokud se změnily vaše osobní údaje jako telefon nebo e-mailová adresa, stačí zaslat na adresu info@gacr.cz požadavek na úpravu s vaším jménem, příjmením a datem narození a s aktuálními údaji. Po přihlášení klikněte na záložku Projects. Na záložce My Projects klikněte na ikonu ve sloupci Progress Report nebo na ikonu listu papíru Detail. Otevře se detail projektu. Pro otevření formuláře dílčí zprávy klikněte v části Progress Reports, Final Reports na ikonu ve sloupci Edit. Nezapomeňte vložená data průběžně ukládat. Tlačítko Uložit se objeví vždy, jakmile do formuláře zanesete změnu. Nejprve projdeme vyplnění finanční části. Pro každého z účastníků řešení projektu je v záhlaví vytvořena záložka se jménem dané osoby. V části Rozpis položek, dotace a osobní náklady, souhrn, vyplníte pouze údaje, které se týkají dotace poskytnuté GACR. Pole pro vyplnění částek jsou ve formuláři vyznačena bílou barvou. Šedivá pole jsou automaticky dopočítávána. Doporučujeme nejprve vyplnit záložku osobní náklady, souhrn. Pro každého člena řešitelského týmu vyplňte ve sloupci Čerpáno výši čerpané mzdy a průměrný pracovní úvazek za uplynulý rok. Ve sloupci Upřesněné uveďte výši plánované mzdy a pracovního úvazku na následující rok řešení. Případné nové členy týmu přidáte stisknutím příslušného tlačítka. Nezapomeňte z rozbalovacího menu v prvním sloupci vybrat označení kategorie jako například student. Pro technické a administrativní pracovníky se uvádí výše mzdy a pracovní úvazek souhrnně. Nyní přejdeme do záložky Rozpis položek dotace. V tabulce Věcné náklady vyplňte ve sloupci Čerpáno částky čerpané dotace v uplynulém roce a ve sloupci Upřesněné částky požadované dotace na následující rok. V tabulce Osobní náklady souhrn stačí vyplnit řádek Sociální a zdravotní pojištění. Ostatní položky jsou dopočítány ze záložky Osobní náklady souhrn. Pokud byly v projektu plánovány investiční náklady, nezapomeňte vyplnit také částky v příslušné tabulce. Neuložená data nelze obnovit, proto doporučujeme formulář průběžně ukládat. Pokračujeme na záložku Finanční prostředky. V tabulce Rozdělení uznaných nákladů dle zdrojů financování vyplňte případné spolufinancování projektu. Rozdělení spolufinancování na jednotlivé položky základní skladby uveďte v tabulce Rozpis ostatních zdrojů. Pokud jste čerpali nespotřebované prostředky z předešlého roku, vyplňte částku čerpání v části Rozpis dotace nebo Rozpis ostatních zdrojů. Podle toho, zda šlo o nespotřebované prostředky z dotace nebo ze spolufinancování. Pokud jste za uplynulý rok nespotřebovali všechny poskytnuté finanční prostředky, jejich výše se objeví ve sloupci Nespotřebováno. Pro převedení nespotřebovaných prostředků do dalšího roku je nutné jejich výši uvést ve sloupci Převést. Pokud nespotřebované prostředky nepřevedete, automaticky se objeví ve sloupci Vratka v záložce Celkové hospodaření. V případě navýšení spolufinancování projektu v uplynulém roce prosím věnujte pozornost textu pod tabulkami. Nyní se přesuneme na záložky Specifikace a zdůvodnění čerpání jednotlivých položek nákladů v uplynulém roce a v následujícím roce. Najetím na červený vykřičník zjistíte, jaké jsou požadavky na obsah daného pole.
vyplnění všech údajů v záložkách se jmény zkontrolujte správnost zadaných údajů pro všechny účastníky v záložce celkové hospodaření. V příští části tohoto videonávodu se zaměříme na rozbor řešení, publikace a přílohy dílčí zprávy. Potřebujete poradit? Neváhejte se na nás obrátit na e-mail info@gacer.cz nebo na telefonní číslo 227 088 841 nebo 227 088 861.